Jo, to což je jako fajn. Ale zabraňte tomu druhému tím, že zvolíte tak, mě. Že zvolíte mě, což je prima, akorát celý ten příběh skončí ten první večer, kdy teda zvolí mě a teď teda co budem 4 roky dělat. Jako, tak jsem se snažil, aby jsme ty 4 roky vyplnili normální prací, protože já teda tvrdím, že ty lidi převážně v těch jižních Čechách víc než hádka o to v parlamentu, kdo komu co řek, zajímá, jestli se dostaví tato silnice, tohle hřiště, na který čekají, to jsou neuvěřitelné příběhy 20-30 let. Já tuhle byl v Sedlici, což je vlastně, když se jede z Českých Budějovic na Plzeň a tam mi vyprávěli, jak čekají na ten obchvat a říkali, hele, my vám přivedeme Frantu, tady Franta o tom obchvatu, ten o tom ví hodně a on vám bude vyprávět příhodu, ta je jako dobrá. A přivedli jakýho pána staršího a Franto, řekni tomu hejtmanovi, jak to je s tím obchvatem. A Franta přišel a říkal, no my jsme se sem přistěhovali někdy v roce 70 a já šel tenkrát na národní výbor, že bych vyměnil kachličky v koupelně a oni mi to už neměňte. Tady se bez toho obchvat, to nestihnete jako. To už nemá cenu. To nemá cenu. A Franta furt má kachličky v koupelně. Na co mít tady kachličky, to si uděláte tam to, potom. To budete mít novej, tak ten furt bydlí v tom samým, obchvat furt není. A pak samozřejmě, když přijedete za těma dle lidma a tam se postaví nějaký politik, říkám, přátelé, tady bude za chvíli obchvat, no tak ty lidi na něj koukají jako na blázna. Takže tohle se snažíme pomalu v těch jižních Čechách jim říct. Tady to bude, nebude to hned, bude to za 2 roky, za 3, za 4 a vysvětlujeme jim to, což možná jste viděl na těch videích. A ono to paradoxně asi jako funguje. No. Dobře, ale vy máte tu výhodu, za prvé jste byl ministr. To nevím, jestli je úplně výhoda. No ne, tak víte, jak ale to chodí. Ale je to zkušenost. No. Je to zkušenost, tak víte, jak to chodí. No tak jak to chodí, že jo. Tak si představte, že zvolí hejtmana někoho, kdo teda v té regionální politice postupně k tomu dojde a pak jezdí do Prahy poprvé. A do Prahy musí všichni, ne? Hele, no musej, ne každýho tam rádi vidějí třeba. No ale kvůli penězům. No ne na všechno, ne. Na něco jo, třeba na dálnici jo, no. Na obchvaty, které jsou krajský zase ne, no. No dobře. Ale je to zkušenost, je to zkušenost. Tak to je první věc. Druhá věc, teď máte výhodu, že máte partaj u vlády, tak se vám to líp vyjednává. No nevím, jestli je vždycky výhoda. No. No vždycky ne, ale tak je to lepší, než když tam bude úplná opozice a bude jurodivá vůči ODS. Tak vám řeknou, my teď máme jiný preference tady a priority, tak je to taky výhoda, tak ta zkušenost. No tak ono, vy jste jeden z mála, kdo vlastně po té politice národní nebo nejvyšší dělá tu regionální a ono se vždycky říká, že ta regionální je taková pragmatičtější a tak dále, ale já myslím, že ona je i pro ty politiky snesitelnější, protože ty výsledky jsou blízko a lidi taky, ne? To je pravda, no. Já jsem asi bych řekl člověk orientovaný jako na výkon, že za sebou rád vidím ty výkony, když něco udělám a bylo to tak i v profesi, kterou jsem si vybral jako anesteziolog vlastně a doktor, který dělal akutní medicínu na záchrance, že vidíte, že jste to udělal dobře nebo blbě a vidíte to hned, tak mám chtěl vidět, jak to vypadá, když jste to udělal blbě. No. Že vám vypadá z auta, tak to jsem udělal blbě. No, ale vidíte to hned. No, vidíte to hned. No, Jardo, jako přidej, nemá cenu, už no. Se tady u toho. Prostě vypad a vidíte to hned, ale jsou obory v medicíně, kde to zjistíte až třeba za 2 měsíce, jste to udělal blbě. Ale takže v tom je ta politika regionální nebo městská taková jako lepší, že to fakt jako vidíte za sebou rychle. No a ty lidi k vám mají taky blíž, oni vás taky líp vidějí. To tak je, ale asi to tak bylo, no. Mě poslední dobou, teda vlastně 14 dní před těma volbama se mi strašně množili. Já nemám rád, když politici říkají, mě píše hrozně lidí, ne? Většinou jim nikdo nepíše. Já to přikládám, víte čemu? Ne. Já mám takový kolegy taky, když říká, plno lidí mě psalo. No. A já vždycky říkám, bylo jich víc než 10? No. Já a oni vždycky, když 10, ale asi 4, jo. No, když ten politik začne, mě píše hrozně lidí. A teď jsem si říkal, že vám to budu chtít říct, a říkám, to já musím začít větou, mě psalo hodně lidí, tak budu vypadat jak blázen. Ale psalo mi hodně lidí a psali mi, hele, pane Kuba, já vám to jako hodím, ale bude to vůbec poprvé, kdy já jako budu volit ODS, jsem v životě nevolil a je to pro mě jako nový. A já musím, že jsem si to jako hrozně vážil, tak mi pak přišlo fér vůči těm lidem to jako říct, že prostě to jako byli i lidi, kteří tu ODS by vlastně nevolili. To ne, tak 47,5%. Kolik tam má ODS? Jako preferent, no tak já myslím třeba 12. 13, no.
Takže 48. Tak jsou 4 ODSky vlastně. 4 asi zhruba, no. Já taky, my máme zhruba, to je vtipný, my máme třetinu všech těch zastupitelů, co má po celé republice ODS. Já vím, to máte vy, no. A pak jsem koukal, ani mně nepřišlo, že máte nějaký tam jurodivý vztahy s opozicí, protože opozice o vás mluví docela dobře, i teda v těch Budějovicích. No, tak já jsem vlastně pojal takovou myšlenku, že mně přijde úplně bláznivá ta politika typu jako anti-Babiš, že budeme se furt strašit tím Babišem. A vlastně vůbec to nepoužívám, protože si myslím, že politik by měl jako vlastně přijít a říct, ale já si myslím, že ten kraj by měl fungovat takhle, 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 nebo to město, nebo ten stát. A vlastně tu vizi nějak jako obhájit a říct těm lidem, a když mě zvolíte, tak já budu dělat tohle a za 4 roky to může vypadat takhle. A to jsem se snažil vlastně dodržovat, tak u nás vlastně nenajdete, že by někdo mluvil o někom jiným. My jsme vlastně o žádné straně ani o Babišovi v těch volbách nemluvili. Vlastně jsme jenom furt říkali. No ale i ty vaše vztahy bych řekl, že nejsou. No, nějak... tak já se k ním snažím chovat nějak rozumně, protože furt si myslím, že v tom regionu, a já si to teda myslím i o té republice, že ta Česká republika je furt relativně jako malý místo na té zemi, kde bychom si měli určit nějaký priority a jako národ za nima nějak jít. No. S divadlem se jezdí do Budějovic, Budějovice mají divadlo a všechno, takže tam se jezdí často a publikum v Budějovicích je dobrý. Jo, jo. Jako... Tak já myslím, že ty jo, Češi jsou jako fajn lidi takový, no. Zase třeba méně průrazní než vy na Praze 7 a 5. Takhle Praha 7, to je elita. Jo? Tak to my bychom si ani... No, jako o těch bych ani tady nechtěl mluvit. No a ta pětka taky dobrý, ale... No tak na druhou stranu, podívejte... Ta Praha je kolos, ale je to úplně jiný příběh, ale vy to znáte z té ministerské funkce, ne? No, znám. A teď jsem právě tady byl zase na nějakým jednání na ministerstvu dopravy a vlastně jsem si uvědomil, jak ty jako kluci, když přijdou do té vlády a dámy teda, abych nemluvil jenom o ministrech, jak vlastně zapadnou do toho světa, kdy vás tam uchopí nějaký ten náměstek a řekne vám, to pane ministře, děláme vždycky takhle, to musí být takhle. A teď ho vodí z jedné té kanceláře do druhé. A ono za chvíli v podstatě, když jako nejste vůči tomu odolnej, tak hodně jako zblbnete. A musím říct, že je jako dobrý, že jste říkal a uvědomil si to, že jsem měl tu zkušenost, že jsem byl ministrem, pak jsem z toho úplně vypadl na hubu, musel jsem si vlastně založit vlastní podnikání, všechno si řešit. A pak se vrátíte na ten kraj a tam vás uchopí, řeknou, to vždycky děláme takhle a využít, ne, to takhle neděláte, to budeme dělat jinak, pánové. A uděláme to takhle a oni najednou neví, co by jako s váma dělali. No ale tak počkejte, tak mě to popište, tak vy by, protože tady bych byl asi už taky v jiném zařízení. Ale já žiju velkou část roku na venkově. Ale zase tady neděláte ve zmatku ty věci, že je to takový... Ne, tady no, můžete být klidnej, že to neuspěcháte. No, je to takový jako na pohodu. No. To, ale nesmíte se občas podívat na toho řidiče vedle, jak vypadá. Tam je. Tam je masový vrah, kterýho se nesmí nikdo dotknout, jinak něco rozpoutá, protože nehledě k tomu, že to se dozvídáte, každý den je to nový. Jo? Ráno začnete tím, že se podíváte do map, a to pročervená za chvíli, a vy vlastně každý den žasnete, kde se to zase zacpalo. Jako. No a do toho vám píše ten odhad času, ta mapa, a to se pořád prodlužuje. Čili tam, kam jste byli jezdit 20 minut, už dáváte 40 a končí to tím, že jezdíte večer předtím. A čekáte tam. No pokud je o dopoledne, je to jistější. Jo, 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 no, jo, jo. To odpoledne si můžete lajstat. Jste v autě, nebo? Nespím, ale jako mám tu tendenci přespat někde poblíž. Vzít si hotel poblíž toho místa, kde budu. No ale ještě mě řekněte, tak vy jste hejtman, do toho máte firmu ještě, že jo? Pak jste v různých dozorčích komisích, tak co patří. Jsem spíš, protože jsem hejtman. No. Že jste hejtman. No a jako, když jste doma? Tak snažím se to mít... No to se snažíme všichni, ale když jste doma? Odpoledne se snažím přijít domů, že máme syna, čtyři a půl. No. No. A strašně si to užívám. No strašně jste doma jenom odpoledne, ne? No, tak on je dopoledne ve školce a večer spí, no, tak taky má svoje už aktivity, no. No. Takže odpoledne uděláte si fotku spolu? Odpoledne si uděláme fotku, hrajeme si se všema patrolama, Spidermanama, vším a snažím se, aby mi to neuteklo, protože já jsem, a to je třeba si přiznat, workaholic trochu, a skoro jsem rád, že jsem vlastně se toho dítěte dobral ve věku, kdy už si jako ten čas uvědomujete, protože to taky jste jako chlap v nějakém... Já ne, já to měl jinak. Ne, ne, ne.
No ne, že jste zjistil někdy, že si uvědomujete ten čas, že už no to jo, to máte pravdu, jo. Ale já měl dítě, když jsem ještě vlastně na čas nehleděl. No a to je to právě ono. Já dokonce ani neměl čas mít dítě, už jsem ho měl. Ale výhoda byla, že jsem se to dozvěděl zpětně, až když se kluk sám přihlásil. Jo, jo. To měl celkově jaký klidnější, no. Jo, klidnější, no, já jsem zkoušel taky vliv matky na kvalitu dítěte, různý druhy výchovy, jo, vlastně jo. Takový experiment jo, jsem jo, s toho udělal, no, ale já nedoporučuji, to není to jako správná cesta, no. No ne, ale tak jako když si chcete... Že na té Praze 7 teda jste jako... Ne, to jsem nebyl už na Praze 7. Ne, to jste nebyl. To už jsem nebyl. Já jsem se na Praze 7 narodil, tak k ní mám takový velmi melancholický vztah, no. Ne, je to váš problém. No jeho. Tak některý lidi na to nemají, aby mě pochopili. No tak no. Samozřejmě, no. A já to jsem schopný připustit, kam nemá na to, no tak se nedá nic dělat. No. Ale tak to je jeho problém, že na to nemá, no. Ne? A vás to nesmí, nebo tebe to nesmí jako vzrušovat, že? Mě to nevzrušuje, no, já jsem to zvyklý, to je denodenně. Žádný coaching nepotřebuješ? Ne, ale já bych to chtěl dělat naopak. Jo, chtěl dělat? No, no. No tak já si myslím, že jsou to rychlý brachy, víš. Nejsou. Já to vždycky nejsou. Vidím někde na webu. No ne, nejsou. Tak nejsou, tak... To show business je best business. Jo. Proti tomu. A když mu řeknu, že už je zdravoučkej? No tak jde o to, jestli zaplatí, no. No. Jestli se tak cítí. No tak musí být záloha, ne? No. Mi dá zálohu a pak mu řeknu, že se to zlepšuje a že by bylo škoda, aby to přerušil. Že by bylo dobrý, kdyby si koupil ještě tu prémiovou verzi. No. Že nebo další udělá... sezení, že jo? No, to je prémiová verze. Mm-hmm. To je jako, že skončí v podstatě jako D'Artagnan, nebo úplně jako to. No a jakmile budu vidět, že působí dobře, nebo bude mít takový šťastný den, tak mu řeknu, tak teď už je vidět, že jste ready a jenom to doplaťte a už se asi nebudeme muset vidět, protože já myslím, že budete pořád. Jak to je s reklamacema tam? Může tam přijít někdo z reklamací? Nemůže. Ne. To si dáme do smlouvy. Reklamace nejde. Já nemám smlouvy, ale... Jo, takhle, dlaňovka. Jablb. Jablb. No já myslím, že jste v pořádku už. Příští týden. Z toho se dělá ošklivý biznis, ale tak to není. Ne, ne, dobře, ne, tak mě to nenapadlo. Prvotní je to, že opravdu jako jste schopen někomu pomoct. Pokud ne, tak... Ne, já blbec bych se loudal s fakturama po baráku, idiot. Když to může být takhle. No, ale tak tam chodí hlavně ženy, těm já myslím, že bych mohl hodně pomoct. Jo, určitě. Protože tam je málo chlapů koučů, ne? Protože oni se koučují sami, ne, holky se koučují. Jsou samozřejmě koučují. Se říká, ať se holky koučují. No ne, tak je tam víc asi kouček? Já bych řekla, že ne, že ne, to tak půl na půl. Půl na půl. A jako i tam u tebe jsou koučové? No, tak jako ve škole jsme byli... No, tak no jako... já vím, ty tam máš nějaký kouče taky, jo? Jako, ne. Ty jsi já tam dělám sama. No tak já bych mohl mít barák vedle. No, a nebo já to můžu říkal, pronajímat. Ne, já bych řekl, ty nedoléčený od Světlany já tady dodělám. Že budete mít pocit, že se Světlanou to nikam nevede, přijďte a to tady s váma dodělám. Je to teda dvakrát tak drahý, protože musím opravovat Světlanu. Rozumíš? Co udělali? Napáchala? Něco jako je ta digitalizace stavebního řízení. Já bych to potom je opravoval, stálo by to dvakrát tolik. No. Jo. Ale oni by zase byli rádi, že mají ještě pořád naději. To je dobře pomyšlený. No, ale stane se ti, že tam s někým máš problém? Jakože to tam je těžký trošku? Jo, stane třeba, se. Třeba, že se vsteká ta ženská? Hele, lidi mají různý jako samozřejmě emoce přitom, protože se dostaneš do míst, o kterých třeba neradi mluví, nebo se do nich jako neradi vrací a tak dále. Takže samozřejmě jsou tam, jako můžou být nepříjemné emoce, že jo, vsteky, pláče, lítost. A třeba v noci, a brečej v noci takhle? No většinou... Si představuju, že se dostávám s tou jogou do nějaké ajurvédy a dole... No, tak. Já nedělám majvasku, jako. A tě ticho, no. Ne, mě si tam celkem ty lidi, jako ne. Na ne. Seminářích jsou většinou jako v pohodě. No, tak kdyby mě tam někdo v noci knučil, tak mě dělá celou tu kůru. No. Že jo? No. A ještě ráno ho pak vidět tu snídaně zdecimovanýho, tak mě to chytne taky. No ne, tak je to tam ošetřený tohle nějak. Jo, tak určitě. No. A kdo tam, tak chodí hlavně ženy. Ano. Muži málo. Ano. A když muži, tak jaký?
No, abych řekla, na ty semináře většinou jsou ženy, jo. No. Na koučování samozřejmě chodí i muži. No. A těch témat je samozřejmě spoustu, jako u žen. Prostě no to jo, ale témat, jaký typ mužů tam chodí? Mladý, starý? Je to různý. Jo, mm-hmm. Mladý taky, úředníci, jo. Sportovci, podnikatele. Politici chodí, politici? To jsem neměla. To jsi neměla? Mm-mm. Nemohla mít ODS takový kroužek? To mohla, no. Bych mohla koučovat ODS? No, ne, tak rozdělili si to po partajích, protože oni by se rušili, ty jiný strany. Jak to poslouchám, mohlo by to být přínosný, no. No, to by mohlo být přínosný a oni, když se vidí s tím jiným partajníkem, tak se trošku rozrušejí, ale kdyby to byly ty čistý stranický kluby, tak byste tam mohla mít na zahradě rozdělený třeba, víš? Tak jasně, teď. Mámhle Lidovci, ODS, ano. To je o sdílení, že jo? O sdílení, takže můžou sdílet dohromady. Že by jim to pomohlo, ne, ale tak chodí tam mladší i starší chlapy. A vlastně všechny možný profese. Mm-hmm. A co je trápí tak jako nejčastější? Je to různý. Je to velmi různý, ale většinou je to nějaký buď vyhoření, nebo prostě ztráta chuti do života, najednou ty lidi nic nebaví. No. Potřebují nový restart nějaký. Rádi by udělali změnu v životě, třeba v práci, nemají na to odvahu. Počkej, a ty je restart prostě... než tam? Ano. Jo? Mm-hmm. Opravdu, no, že on přijede celý vyhozelej a tohle, jako grogy. A, nebo a za 14 dní, čau Světlano, ahoj. Nebo prostě přijde sportovec, který chce vyhrát. Tak sportovec, prostě, který chce vyhrát. Ano, no, tak to bych prostě udělal hřiště. Vy z něj uděláte vítěze a on odchází. No a... to jo, já bych udělal medaily, to je teda za příplatek, no. Ale medaily. Ta je zlatá, víš, a je tvoje. No, to je taková snadná léčba na chlapa vlastně. To je taková skoro na každého chlapa účinný, ne? No, ale tak ty jste přijela z Jimala i te pár dní, ne? Se tam byli. Ano. No, a jaký to bylo? Vynikající. No. Jako vždycky. No, no, ty vždycky říkáš, že to bylo strašný. Strašný. Že už tam nikdy nepojedeš, ne. A pak tam vždycky jedeš. No, nevím, no. Jsi nějaká nevyrovnaná, nebo co? Ne, já jsem úplně vyřízená, jak je vidět. A proč to bylo strašný? Asi si budu muset začít koučovat, protože... A proč to bylo strašný? No. Ono je to vždycky strašný, jo. No, a tak vždycky, tam jezdíš. Když prostě slezu z těch hor, kde málem umřu, tak si řeknu, konec, už nikdy v životě, jo. Škrtám Indii z mapy světa, Himaláje, nikdy. No a za 4 měsíce si zase jdu koupit letenku, jo, protože prostě mi něco v té hlavě říkám. No, tak si, ale to je vidět, že jsi nevyvážená, je třeba úplně, tě koučovat. Úplně. No a takže prostě takhle to bylo 3x nebo 4x. A po čtvrtý to bylo celkem, jako už jsem byla v klidu, nic se tak strašného nedělo. No a letos tedy jsem ten nářez dostala 2x, protože tady Láďa Krapek, s kterým jezdím do Himalájí, tak měl výborný nápad, že změníme Ladak za Nepál a pojedeme do Tibetu a půjdeme kolem Kajláše, což je nejposlátější. Kolem Kajláše? Byl jsi? Nebyl, no, ne. A... Myslá, že jsi šel v Kukonách, takhle se předstírá, jako takhle se předstírá, že jsi intelektuál. Kajláš. No, Kajláš. Vím, přesně vím. Přesně miluju Kajláš. Miluju já taky. Vždycky, za Kajlášem doleva. Byli jste i za Kajlášem, ne, no, tam je to taky pěkný. A tak promiň, no, takže jste... jsme, jako, že ujáme pouť kolem nejposvátnější hory Kajláše, která trvá, ten trek trvá asi 4 dny, je velmi obtížný, protože se jde do výšku 5700 metrů, ale normální my, turisti, to chodíme 4 dny, Tibetani to chodí v úklonách 3 neděle, protože to jdou opravdu v úklonách. To jdou v úklonách, jo? V úklonách, ano, 3 neděle, měsíc. Nebole je záda z toho? Nevím, oni jsou ale strašně ocelený. Jo, oni jsou zvyklí na tvrdý život, na rudý peklo. Který tam je pořád strašně zastoupený. Je to vlastně nesnesitelný, takže já jsem to tam celý proplakala, tak jsem si říkala... No ty tam jezdíš se takhle vyplakat. No já tam jezdím trpět vlastně. Jo, já tam jezdím trpět, jako někdo jede na dovolenou, prostě jako... Tak já jezdím trpět, jo. Aha. A takže tam jsem to jako protrpěla, vrátili jsme se a já říkám, jo, tak dlouho už teda nikam nepojedu, protože už těch Himalájí mám takhle jako a vůbec a těch Číňanů ještě to už vůbec ne. Takže jsem říkala, už tam nikdy do Tibetu nepojedu. Nikdy byla jsem vlastně zklamaná, smutná. Vlastně jsem to proplakala, jak jsem říkala, a za 3 měsíce Láďa vymyslel, že bychom mohli jít zase do Ladaku, tam, kde jsme začali učit, že jo, s Davidem.
A tak jsem říkala, no mě už se teda nějak nechce, a jako proč bych zase jela trpět, když jsem byla před 4 měsíci, no. Tak to už mám toho trpení dost, tak jsem říkala, tak asi nepojedu. No a nakonec teda se mě ukecali, a protože jeli fajn lidi, tak jsem říkala, tak dobře, tak já ještě pojedu. A Ještě si to jednou dám. A prostě jsem za 3 dny onemocněla, nejen teda tentokrát himalajskou chorobou, ani otokem mozku z výšky, ale normálním asi nějakým covidem. Ale tak jako to bylo strašný, přijeli, ta nemoc, no, tak strašný, že jsem prostě 72 hodin spala a jako prostě jsem ztratila hlas a tak dále. Horečky jsem měla vysoký. A do toho tam furt mi bušili na dveře, že teda půjdeme na ten trek, že jo. A já tam byla... Tak jsem říkala, to asi neklapne s tím trekem letos. Prostě jsem si říkala, no do nemocnice jít nemůžu, protože to by, jako to byla jasná smrt. Tady to ještě mám nějakou naději, že to přežiju. Ale tak jsem jako mantrovala, jako buddhisticky, že jo, jsem si říkala, jsem zdravá, je mi dobře, dostanu se z toho, prosím, mi skvělé. Jo, a... Ono to mantrování, na to hodně lidí věří, že jako no, ta no, sugestce ale ono to, pomůže. Ono to funguje. Já to zkusím takhle letos. Jo, to je skvělý. No a mi to skončilo najednou. Po 72 hodinách. No. A pak jsem byla takový... Pan doktor to zná, no. Myslím, že je typický mantrování po 72 hodinách. No. Ale ono by to přešlo i bez mantrování, ne? Já to nechci, no. obávám se, že jo. No ne, tak kdyby to mantrování to aspoň urychlilo, možná kdybys to dělala rychlejš, tak by to... No proběhly všechny mantry, omany pojďme home a gate a jela jsem prostě furt takhle, co teď mezi tím spánkem teda. Co jsi to teďko říkala? Omany pojďme home. A co to je? To je taková buddhistická mantra, jako jedna z hlavních. Ale to se jako recituje něco? No to se pořád opakuje. A mohla bys mi kousek? Jo, to se pořád opakuje. To máte tady, jo? Světlo. To mám tady, no. A ejhle, to odeznělo. A no tak ono to nějak skončí vždycky. Jak to nějak skončí? Tohle skončilo dobře. Ale říkala jsem si, že asi ten trek to nepůjde, takže jsem oznámila teda skupině, že... Tam do té vejšky nepůjde. To asi nepůjde, ale pak při představě, že budu tam v tom místě, kde jsme tedy bydleli, že jo, v tom středověku s tou dírou a s tím kyblikem a opuštěná. Tam se asi dobře mantruje. No výborně, tam bych promantrovala těch 5 dní úplně v pohodě, protože jsem by si zameditovala a... Ale tak jsem se toho bála, že jsem se rychle dala dohromady a na ten trek jsem teda nakonec šla. No a vrátila jsi se v výborné kondici. No, chvíli to trvalo, ale... No ale tak podívej, jako není to tak dlouho, co jste přijeli a... No ne, ale jako třeba u toho medvěda nebo u tohle toho, že jo? Hele, medvědy jsem uspávala už hodněkrát. My jsme měli kdysi v zoologický medvědy malajské. To jsou takový malinký medvíc. Tam je to jako dobrý. Tam ano, až tak velký strach nemáte, si říkáte, tak to vás kousne tu ruku, vám to snad neukousne na tu první dobrou a stihnete zdrhnout. Ale pak my jsme měli, děčínská zoologická měla 2 grizzly. Byli poslední grizzlyové v republice a oni už byli fakt strašně staří. Oni se dožili 35 let, v přírodě se dožívají do 20, takže jako fakt přetahovali. A malinko nevrlí už. Oni hlavně nemohli už úplně chodit. Oni měli fakt jako artrózu úplně všude. No a to znám. No. A ten chudák medvěd, ten už jako jenom seděl a nezabírali na něj ani jako léky na bolest. Ani meditace. A já jsem tehdy měla ještě jako malý dítě, hodně malý dítě. A ještě jsem byla v těch jako hormonech, že jo. A teď mě volali ze zoologicky, že ten medvěd je už na tom fakt jako blbě. A už prostě budeme muset ho poslat na druhý břeh. A já jsem teďka přišla a tak jsme ho jako naměřili, že ho odvážili a teď jsem ho uspala. A byl to první velký medvěd, kterého jsem uspávala. A teď za rohem vám brečí malý dítě, kterému nejsou ani 3 měsíce a vy se teďka jako si říkáte, dobrý, tak spí? On nemá tu mimiku. No se to uvidí, až na něj sáhnu, že? No, jenomže vy potřebujete se pak jako dostat do žíly, že? A jako do žíly se dostáváte do krkavice. Takže jste tady jako mezi těma tesákama a mezi těma přerostlýma drápama. Jo? A ten krk jako medvěd není žirafa, že? Ano. On má ten krk jako sakramenský krátkej. Takže tam jako šťoucháte tím koštětem a říkáte si spíš? Spíš? Určitě spíš. Tak teď mu uvážete ty nohy, zatáhnete prostě někam bokem, aby aspoň tou nohou nehrábnul. Já si teda myslím, že kdyby hrábnul, tak jako ten provaz to aj tak nevydrží, a to nevadí. A pak s tou malou dušičkou jdete a jako děláte tu práci. Jo. Takže tam... Že to je velká jako operace vlastně, nebo zásah. Je to hlavně adrenalinový zásah. Adrenalinový. No tak zase na druhou stranu, když se dožili 35, tak aspoň to není tak často. Že jo? No. Jako teď jsem vysvětlovala Brunovi u toho očkování, že bude zdravý. Bruno. Tak jsem mu to jako říkala. Jo. Říkám, hele, ty budeš zdravý, on má takovouhle hlavu.
za ním nepolezu, nejsem blázen.